Víte, jak poznáte, že nejste partner, ale jen pojistka? Že jste pro něj až ta druhá volba v pořadí? Je to ten pocit, kdy se mu musíte přizpůsobit, ale on pro vás nehne ani prstem. Jste jeho jistota, zatímco on je vaše největší nejistota. Temná psychologie tomu říká backburner. Má vás na mírném ohni. Právě tak blízko, aby vás cítil, ale dost daleko na to, aby se nemusel vázat. Ozve se jen, když jeho hlavní plán selže. Jste ten, kdo zvedne telefon ve 2 ráno, když mu někdo jiný ublížil. Jste emocionální lékárnička, kterou po použití zase zavře do skřínky. Nejděsivější na druhém místě je to, že si na ní zvyknete. Začnete věřit, že si víc nezasloužíte. On vás nekrmí láskou, krmí vás zbytky pozornosti, které mu zbyly odjinud. Vaše hodnota pro něj končí tam, kde začínají jeho skutečné zájmy. Jste jen výplň ticha v jeho životě. Pamatuj, kdo tě má na druhém místě, ten tě v krizové situaci obětuje jako prvního. Přestaň být něčí záchrannou sítí a začni být vlastní prioritou. Napiš do komentářů, kolikrát si musel ustoupit, aby on mohl vyhrát. Je čas odejít ze střídačky.